Ahojte, mám tady pro vás snad již poslední představení starších Pokémoných týnů, takže pojďme se na ně mrknout. Jedná se o kolekci Black and White 2013 Spring Legendary Teens. Tudíž, jak je patrné z názvu, tak se jedná už zase o starší týny, avšak ukrývají parádní foilové promokarty Pokémonu EX a hlavně boostry ze starých edicí. Pojďme se teda na ně mrknout, jsou zde tři varianty. Ta hra první je s Pokémonem Keldeo EX a ta ražba je fakt úplně brutální. Za mě tady tenhle tin, co se týče zpracování, 10 z 10 a jenom pokud chcete nějaký pěkný vizuál, tak doporučuji, protože vypadá fakt bombasticky. A jinak uvnitř je Pokémon Keldeo EX, potom jsou zde 4 boostry a kartička s kódem do Pokémon Online. A když se mrkneme na 360, tak po obvodu opět najdeme ilustraci všech tří Pokémonů a na popředí je ražba ilustrace toho hlavního Pokémona. Druhý box je zde s Pokémonem Whitecurem EX a ta jeho ražba je taky brutální a hodně majestátná. Škoda, že ještě není tady vyražený tady tenhle vršek nebo tady tahle vrchní ilustrace, protože by to vypadalo fakt bombasticky. Proto pokud se vám líbí Kyuremové, tak si můžete pořídit i Black nebo White variantu, případně obě dvě. A jak zajisté vidíte, tak ta ražba je fakt brutální. Nebo celkově ilustrace a zpracování tady tohohle tinu. Za mě bych řekl, že z těch starších tinů jsou tady tyhle tři, co se týče ražby a zpracování, fakt z jedny nejpovedenějších, protože ta ražba je fakt luxusní. Takže tady tohle je třetí, ten je s Blackcurem EXem a opět je zde foilová promokarta, nádherně zpracovaná krabička, 4 boostry a kartička s kódem do Pokémon Online. A nevím jak vy, ale já se fakt těch ilustrací a celkově těch ražeb do tady těhle tinů nebo do tady téhle kolekce prostě nemůžu nabažit. Je to fakt nádhera. A to bylo představení zvnějšku. Mrkneme se, jak to vypadá dovnitřku. Dobřeme si třeba tady tenhle Keldeo box, jestli se mě tam podaří dostat. Jsme tam opět parádně zafoliované. Takže ještě jednou pohled bez ochranné folie a na parádní ilustraci a ražbu s Pokémonem Keldeo. Vypadá to fakt brutálně. Mrknem na 360. Snad to přes ty odlesky nějak rozumně uvidíte. Fakt to vypadá bombasticky. Takže. No. Jo, jsme tam. Parádní vrchní strana. Víš, standardním chlívečku a Keldeo EX. Potom je zde skrytý dárček v podobě Moluety. Standardní dáreček v podobě kartičky s kódem do Pokémon Online, která vám odemče další obsah. A standardní obsah v podobě boostru a to je všechno. Tak, jaké pak zde máme boostry? Takže jeden je zde z Plasma Stormu, jeden z Banderist Crossed, jeden z Dragon's Exalted a druhý taky z Dragon Exalted. Tak jo, takže jsou zde dva z Dragon Exalted, jeden z Banderist Crossed a jeden z Plasma Stormu. A za mě super výběr, protože se jedná o celkem dožádané starší edice. Po Plasma Stormu je tady z téhle trojice snad největší scháňka. Banderist Crossed je na druhém místě a pro Dragon Exalted
je taková průměrná scháňka, ale zase na druhou stranu Dragon Exalted, boostry a celkové produkty jsou úplně vyprodané, proto pokud dojde nějaká po nich druhá vlna schánky, tak tady tyhle tinky nám zamlaskají, protože to de facto jedný produkt, kde u nás můžete sehnat. Bumden Ace Cross už je celkem, co se týče boostru, jestli se dobře pamatuju, tak jich už distributor má jenom posledních pár kousků. A to samé Plasma Storm, proto pokud jste nadšený sběratel a scháníte tady tyhle staré edice, tak říkám to vždycky, tady tyhle tiny jsou zlatá volba, protože většina těch boostrů je vyprodaných nebo se blíží vyprodání a v podstatě to je jediná šance, kde tady tyhle boostry seženete. Takže 40 těchto parádních boostrů. Kartička s kódem do Pokémon Online. Skrytý dáreček v podobě Molety. A nejedná se foily, to prostě klasické zpracování. Ale co je foilové a parádně blišťuje, tak tenhle parádní Keldeo EX. A to vše je uloženo uvnitř tady téhle parádní a nádherně zpracované krabičky. Tudíž pokud jenom tady tyhle tiny kupujete vyloženě pro vizuální potěšení, tak nebojím se říct, za mě bych vám doporučoval tady tuhle kolekci, protože fakt ta ražba a celkově to nadizajnování je úplně fakt brutální. A moc se mě líbí. Pokud kupujete tady tyhle tiny za určitým účelem, tak to vidíte vy sami, jestli jdete po určitých vybraných foilových promokartách nebo edicích a boostrech, které tady tyhle tiny obsahují, to už na vás. Za mě to tedy bude vše, já tímto videem pravděpodobně uzavírám sérii videí s představením tinů ze starších edicí, protože už jsou u distributora vyprodané a starší tiny již nemůžeme doskladnit, takže to je, co se týče starších tinů, všechno. Každopádně úplně nová kolekce tinů vychází někdy v průběhu září, pokud se nepletu někde kolem půlky září, proto pokud nedojde zdržení ze strany distributora, tak v půlce září roku 2016 máme nové tiny, na které se zajisté snad všichni těšíte. A já se tedy s vámi loučím, pokud se vám tiny líbí, dejte lajčík u videa a budu se těšit u dalšího videa. Ahojte!